si tam z Madridu za mnou je Mikel, už balíme kufry a míříme konečně do Portugalska. Já se tam nehorázně těším. Konečně to tam aspoň trošičku procestujeme, nebudeme jenom na 2, 3, 4 místech, ale budeme prostě cestovat, pojedeme na jich a myslím si, že to bude skvělé. Po necelých 4 hodinách jsme v Portugalsku a zrovna jsme přijeli do té vesničky, kde Miguelovi prarodiče mají farmu, kterou já zbožňuju vlastně na celém Portugalsku úplně, nebo farmu. Bývalá farma, ale oni tomu říkají farma, ale já ji prostě zbožňuji na celém Portugalsku úplně nejvíc. A my nevíme, jestli tam jsou jeho prarodiče, ale půjdeme se tam podívat, třeba tam budou, třeba ne, uvidíme. My jsme je akorát neviděli, teď Miguel volá a jsou tam, jeho babička je úplně nadšená a čekáme, až přijdou. Přesně tam jde jeho babička. Ježiš, já mám takovou radost, já to místo tady úplně zbožňuju. Hola. Tam jde jeho děda, taky o tom nevěděl. Hello, Miguel. A jsme v Castelo Branco, kde Miguel vyrůstal a potom se až přestěhoval do Lucemburska. Každopádně teď jedeme za jeho tetou a strejdem, kde budeme i ubytovaní. A mega se už jako těším, protože tohle místo je fakt nejlepší. No a protože Miguelova teta má ještě gym, tak jdeme pozdravit a jeho strejdu do gymu, protože on nebyl doma. Takže se tam rychle otočíme, mě extrémně vedru. Jinak takhle vypadá náš pokojíček, kde jsme vždycky tak jako ubytovaní a je to tady moc super, máme tady klimatizaci, takže jsem spokojená. Teď jdu teď dát nějaké plavky, které jsem nikdy bohužel nenosila a mám jich fakt jako dost, takže to potřebuju vytřídit. Tady máme takový menší snack, tady jeho babička, teta a děda. Nevím jak vy, ale my v Česku třeba moc jako nemáme tady ty bochníky toho cheese, jsem chtěla říct, síru, ale ten sýr je fakt úžasný, fakt je dobrý a ani moc tak nesmrdí. Jo, koukejte. Jako my to moc nekupujeme doma, my to vždycky kupujeme na plátky nebo úplně takový miniaturky, ale ne úplně tady tohle. Já si myslím, že tady tohle místo už znáte, pokud sledujete moje vlogy z Portugalska. Tady mám Miguelova teta a strejda Jim a teďka bude mít nějakou lekci, takže se na ní jdeme podívat. Jeho teta je brutální, vůbec to nechápu, já bych takovýhle věc vůbec nezvládla. Mám obrovský hlad a Miguelu strejda Ricardo udělal nejlepší pastu na světě. Já ji naprosto miluji, zbožňuji a vždycky, když tady jsem, taky udělají. Ano, a pokud sledujete moje vlogy, tak ji určitě znáte, ježiš, nejlepší pasta, fakt nejlepší. A protože jsme tak strašně plní, tak jsem si dala na sebe sportovní outfit a jdeme se trošičku projít, že? Dobré ráno z Portugalska, my jsme se právě zbudili a jdeme se nasnídat. Jinak já jsem se rozhodla tady tohle léto vůbec nemalovat, sice vypadám strašně, ale moje pleť krásně září, když tady se mi udělali takhle dva popínky a ne vůbec čeho. Takže jsem naštvaná, ale jinak úplně skvělý. Kéž bych ještě měla nějaký obočí a bylo by to nejlepší. Trošičku jsme chillovali, byli jsme v bazéně, potom jsem stříhala video a teďka jdeme k další Miguelové babičce a tetě do jináčeho vlastně místa, do Suvralu, to je taková malá vesnička, strašně krásná, ale třeba tak 30 minut od Castelo Branco, takže se tam za nima jdeme podívat a snad budou mít radost. Už jsme u Miguelové babičky. A má nádherný dveře, tady si musím udělat fotku. Ale teda doufám, že bude doma. My jsme jí měli říct, že přijedem, protože ona teďka tam není. Asi někde, já nevím, kamarádky, nebo kde může být. Ah, tak jedem za tetou, tak třeba ho ještě dneska potkáme. Vidíte za mnou tady tento strom? Ten strom je vždycky plný banánů, ale většinou tak až zimní. Teda banánů.
Já už jsem tak zmotaná. Přeju si taky někdy mít takovouhle zahradu. Tady jim rostou granátový jablka, halo. Tady jsem našla ještě nějaký citron. A za mnou jsou ještě mandarinky, nebo to jsou pomeranče. To budou, myslím, že mandarinky. A tohle je Tiago, tohle je Diogo a jsou to bratranci Miguelovi. Už jsme se konečně dovolali Miguelové babičce a je doma, takže jdeme za ní. Jak se? U babičky jsme se tady zastavili, konečně tam byla, chviličku jsme tam pobyli a teďka tady máme akorát večeři. Za mnou nádherný západ slunce, tady budeme jíst večeři. Dobré ráno, dneska se nacházíme na nejvyšší hoře Portugalska. Za mnou už vidíte nádherný výhled, ale ještě nejsme nahoře. Měla by být vysoká něco přes 2000 metrů. Dali jsme si malou zastávku na takový místní snack, je tam sýr, nějaké omáčky, nějaký salám. Celý den jsme jenom chodili a objevovali jsme krásy Portugalska. Teďka jsme si objednali pizzu, nejde to vidět, protože jí Miguel krájí. Rychle se musíme najíst a potom jdeme na jeden festival. Trošičku nestíháme, my jsme si mysleli, že tam půjdeme třeba tak o 10:30, ale lunčon, co takový to dancáku, dobro. To nemůžu zpívat dobře. Tak tam bude v 8 a je tak 8:30, ale myslím si, že tahle jediná písnička zazní jako poslední, takže doufám, že to stihne. Fakt jako nechce se mi věřit, že tam opravdu bude. Já si stejně myslím, že to pustí z nějakého rádia. Koukejte na můj outfit. Musím se tady ale trošičku zúžit, protože je mi to velký přes prsa. A už jsme tady, nastali jsme krásný náramek. You like Lucenzo? Zatím tady není, doufám, že přijde, protože tady zpívá nějaký random pán. Já teda neumím zpívat, teda mám co říkat, ale chceme Lucenzo. Ale teď jsem tady našla nějaký stánek s make-upem, takže si dám asi nějaký kamínky na oči nebo něco takového. No te canses ahora. Y ahora sí. Hoy, hoy, hoy. Akorát jsme teďka přišli z festivalu, koukejte, jaký kamínky jsem si nádherný nechala nalepit a mečovali s mým outfitem, takže jsem byla ráda, ale bohužel to už musím sundat, ale je to něco nádherného. Dobré ráno, jsme se právě vyspali a nacházíme se na farmě, kde to mám jakože úplně nejvíc ráda. Už jsem to, myslím, že tady v tomhle videu říkala. A je to tady prostě nádherný, teďka budeme mít snídani. Je docela ještě brzo ráno a potom asi půjdeme k bazénu. My jsme se teda nasnídali a teď jdeme natrhat fíky s Miguelou babičkou. Reálně tady můžete fakt najít cokoliv, co chcete. Já to asi jako prožívám moc, ale pro mě je to fakt ráj si třeba natrhat granátový jablka. Ještě jako není sezóna, ale koukejte na to granátový jablko. Celý strom za mnou. Děda právě natáčí video. Extin Elinde. Eu gosto muito de Cristina. Olá, beijinhos. Je tady neskutečný horko, takže se jdeme vykoupat do bazénu.
Vylezli jsme z bazénu, Miguel mi ještě natočil nějaké krásné reelska dronem a teďka budeme popat. Co děláme ve volných chvílích? Je difícil. Koukejte, já jsem už trošičku opálená. A teďka jsme si opět dali nějaký snack. Tady ten čas utíká tak strašně rychle. Půjdeme do bazénu a potom pojedeme zpátky domů, protože zítra jedeme na jich Portugalska do Algarve a strašně se na to těším. Konec videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Příští video bude taky z Portugalska, ale bude to trošičku něco jiného, protože vám ukážu všechny místa, kam byste určitě na jihu Portugalska měli zajít. Taky tam zmíním nějaké restaurace, prostě to bude taková ultimátní příručka, kam zajít, takže to určitě sledujte, protože příští vlog bude jakože extrémně najetej.